lidičky, už jste se dočkali, že jdeme na další ochutnávku jídel a to budou tady bramburky. Jak jsme vám slíbili, takže jdeme na to. Vypadají takhle teda. A já je budu otevřít. Kámo, ještě jsme je nikdy neochutnali, takže to bude fakt Takhle to dobrý. vypadá. Je to docela spečený, tak zkus první. Tak. 3, 2, 1. Kámo, já říkám jako, že Málo slaný. jo, málo slaní. A za druhý mi vůbec nechutí. Ne jo, ale jsou málo slaný. Ne? Počkej. No. Kámo, Já co dobrý. jako já. Takže jí to. Komu to, co tomu dáváš? Třeba 1 z 10 nebo 8. Tak já si dávám 9 z 10. Já asi taky. Může být ještě něco lepšího. Tak zatím ahoj. Čauky.